Michale, zavolej je! Zavolej je! Tak opět na levý straně u hasičů je zapálen baráček, ukončíte soutěže a vyhodíte, ať vidíte, žádná zpěvný hasičí. To za houkej no. Dobrý den. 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 Zavolej mu na mobila. Malý dům,
To je hodně. Budou to skákat hromadě si vlastně. Já to vidím, že? Ahoj, Vetko. Bourat, zlámat.